Ludvík Souček, Dej, ať se tě bojíme. Slunko bylo u samého západu a svatojánští broučci vstávali. Maminka už byla v kuchyni a vařila snídani. Tatínek už taky nespal. Ležel ještě v posteli a hezky si hověl. Brouček pak přelezl ze své postýlky na maminčinu. Tam se pěkněji spalo. Lehl si pěkně na zádečka, zdvihl všechny nožičky do povětří a počal se houpat. Houp, houp, houpy, houp. Ale najednou se to jaksi moc rozhoupalo, houpy, houp, a už ležel Brouček na zemi a křičel, co mu jen hrdlo stačilo. Tatínkem to trhlo, takže byl všecek polekaný. Zatrápený Broučku, co pak tak musíš křičet? Ale tatínku, když jsem se tak udeřil... A jak pak? I já jsem spadl z postele. Tak si směl dát pozor. A Brouček v duchu počítal do 10, aby neřekl, ba dokonce, aby si ani nic nepomyslel, co se nesluší. Aby byl pěkně poslušný jako tatínek, který přece každé ráno letí z chaloupky ve stráni pod Jalovcem, kryté suchým špendličím, třeba že ho křidélka bolí. A tak den ze dne. Přes tyto zřejmě kladné charakterové rysy však nechápal řadu věcí, které tatínek dělal. Například, proč tak nezakrytě fandil té buchtě Berunce, která se tvářila, jako by neuměla do 5 počítat. Ale s kdejakým klepem letět za kmotřičkou, to jo, to bylo její. Na to byla Berunka odjakživa dělaná. Laskavý hospodine, řekl si zakomplexovaný Brouček zděšeně a vyčítavě, už zase asi nejsem poslušný a pokouším. A nebo s tím líbáním přední nohy k motříčkovi na potkání se Brouček při nejlepší vůli nemohl smířit, protože k motříček měl chytinek na nožce jako struhadélko a Broučkovi se to strašně protivilo. Nejvíc ho však mrzelo, že si tatínek vůbec, ale vůbec nic nevšímal, cože se dělo venku a proč vlastně Brouček spadl z maminčiny postele. Copak maminka, ta právě stavěla s obvyklým nedostatkem kuchařské fantazie na polívčičku a ženské z toho stejně nemají ten rozum. Ale tatínek, když se vrátí s bolavými křidélky ze šichty a vysedává s kmotříčkem, má řeči jako Einstein. Tohle Brouček znal jako své botičky. Janinka, které měla maminka plné zuby, poslala tatínkovi každou chvíli 3 zrnka vína. Taková krásná, modrá až do červena, tak jak se z hroznu utrhla. Zjednala černého Brouka kováříčka, co měl pod vřesem špeditérství a on jim je vždycky na kolečku zavezl. A maminka mu za to ještě musela dát jako tuzér trochu mouky a krupice a jiskřičku másla a tvářila se vždycky jako žluna. A tatínek s kmotříčkem se scvrklými nožkami jenom zdař Bůh a zase zdař Bůh. A po každém zdařbůchu do sebe kopli panáka toho vína od Janinky. Takže za chvíli měl tatínek křidélka docela bez bolesti a nezdál se ani moc poslušným, právě naopak. Obvykle vykřikoval, že se na svícení a na takový život vybodne a že mu oba hoši, kterým létá svítit, takový hezouncí a pěkně učesaní, jeden drobátko větší a jeden drobátko menší, co má vlásky krásně bílé, mohou klidně vlézt na záda. Raději se přidá najmout k firmě Verunek a spol, než by se štrapicíroval přes potok, přes vrch, vedle lesa,
vesnicemi dolů ke krásné zahradě u cesty s velkým krásným domem, s okny náramně velkými a plnými světla a dveřmi ještě mnohem většími a do kořán otevřenými, co tam pořád vcházejí lidé, staří i mladí, hoši i děvčata a jenom tam zpívají a něco hledají v knížkách. Tomu tak jako tak nikdo nezaplatí. Ještě ke všemu je tam otrava. A to ani nemluví o tom, jak chuligán Pavlíček málem Broučka přizabil, když už ho ten kluk stál hrůzu zlobení a peněz. Na to si Brouček moc dobře pamatoval a snažil se být poslušný a nevzpomínat, jak byla maminka dokonale vyplašená a demoralizovaná. A místo, aby letěla například pro Majku, začala v nejnevhodnějším okamžiku lomit rukama a spíš pro sousedstvo provolávat, že asi, ach, byl snad Brouček přece jen neposlušný, jako by na tom v havarijní situaci tolik záleželo. V těchto chvílích byl tedy tatínek, jak Brouček usoudil, moudrost a udatnost sama. Jenže včera to zase jednou s kmotříčkem přepískli. Maminka při vaření obligátní polívčičky třískala vším, co jí přišlo do ruky a tatínek měl schlíplá tykadélka a vůbec byl nějaký celičký špatný. Takže si ani nepovšiml, že se maminčina postýlka, co se tam pěkněji spalo, rozhoupala právě v okamžiku, kdy se nad dubovým lesem, kterým chodíval takový veliký hajný se širokým kloboukem s pérem a po straně s takovou taškou a přes rameno s velikánskou puškou, objevilo svítící a duhově zářící vajíčko. O, to byla krása! To vajíčko se třpitilo jako diamant, nebo kapka svěží rosy, ve které se Brouček ač nerad koupával. Přebíhaly po něm jemné barevné vlny jako pruhy na peřinách v chaloupce pod Jalovcem, kryté suchým špendličím, ale ty pruhy byly zlaté a stříbrné, červené a oranžové, zelené a ještě takové, že to Brouček ani popsat nedovedl. A to vajíčko bylo veliké sotva jako vajíčko sovy, co nežere Broučky, protože ona raději nějakou myšku nebo žabku, přesto však dost veliké, aby se do něho vešlo 5 nebo 6 chaloupek pod Jalovcem, krytých špendličím. Zářivé vajíčko Broučkovi připadalo jako odraz ve studánce. Jakoby chvílemi mizelo a zase se objevovalo. A při každém tom objevení se celý les nějak zavlnil a pěkně zahoupal, jak časoprostorové křivky zachytily stébla trávy a chomáčky v řesu, posunuli je sem a tam, takže se rozkývali kolem ostré hranice přítomnosti kousek do budoucnosti a docela malý kousínek do minulosti. A při každém rozechvění 6rozměrného prostoru, v němž vajíčko trčelo, se otřásla i maminčina postýlka a chtěla znovu Broučka schodit. Podívej, tatínku, co máme za oknem, řekl Brouček a maminka od polívčičky zavolala jaksi ze zvyku, jen aby byl pěkně poslušný. A tatínek se místo podívání chytil za schlíplá tykadélka a řekl moje hlava. A maminka zase od polívčičky tak nějak divně poznamenala, jestli snad také Janinku nebolí hlava, že ji prý tuze často bolívá a že by se měli dát s tatínkem do party, aby měla konečně svatý pokoj. Ale Janinku hlava nebolela. U háječku pod skalou vysoký vřes už sem tam kvetl, červeně a bíle. A v tom vřesu mech jako samet. A v tom mechu na samé skále krásná, krásná chaloupka. A tu se dveře té chaloupky otevřely a vyšla Janinka a neměla tentokrát hlavu zavázanou a dívala se na svítící vajíčko,
které už nemizelo a zase se neobjevovalo, takže i Brouček měl na maminčině posteli klid. A maminka se také podívala oknem od polívčičky a pravila, že Janinka, to se ví, o nic nesmí přijít. A hezky se na ní usmála a pak se konečně podíval oknem tatínek a udělal divný zvuk jako glo, glo, glo a stuhnul, protože se vajíčko sneslo mezi vřes do mechu jako samet, otevřeli se v něm dvířka a vystoupil cizí Verunek v podivném kostýmu. Křidélka i nožičky měl v něčem stříbrném, co se lesklo, až oči přecházely, a na hlavě měl něco jako holčička, kterou Brouček viděl ve velkém domě s lešeníčkem, kde ti lidé zpívali až do úplného vyspívání. Ta holčička měla takový široký klobouček, že jí ani do očí nebylo vidět, a měla takové krásné bělounké vlasy. Visely jí přes ramena a byly svázány modrou stužkou. Verunek, co vystoupil z vajíčka, měl na hlavě cosi podobného, co mu stínilo oči, a také připoutaného modrou stužkou. Ale nebyl to klobouček, ale průhledná koule. A z té koule trčely místo tykadélek dvě stříbrné anténky. Tatínek už neříkal glo, glo, glo. Protíral si oči a vzdychl a z kuchyně zavonila spálená jížka. Zatím z vajíčka vystoupily ještě další tři Verunkové s koulemi jako hrášky na hlavách, takže na pasece pod vřesem začalo být živo. Kromě Janinky, která už byla v srdečném a živém rozhovoru s hosty, a kromě maminky, která zřejmě vyklouzla z chaloupky a uháněla za ní, jížka se v kuchyni pálila čím dál tím víc a na každodenní polívčičku už naštěstí nebylo ani pomyšlení, vykrystalizovali na mechu mezi kapradím i Brouček z roští, Brouček od oblásku, pětinohý invalidní Brouček ze Střemchy, který byl známý popleta, protože si kdysi spletl střevlíka s chrobákem a pokoušel se s ním špásovat, přihrnul se i kmotříček z tykadélky pěkně schlíplými a s mokrým obvazem na čele, i ten senilní Brouček, co šel každému na nervy svými předpověďmi zlé zimy, kterou rok co rok věštil podle mravenců. A žádný nešel svítit, a Brouček se bál, že špatně pochodí, protože jsou neposlušní a místo řádného plnění pracovních povinností pořádají meeting. Řekl si však, že se snad v tom davu ztratí a vydal se k vajíčku také. To bylo vyptávání, to bylo řečí. Verunci z vajíčka vlastně ani nemluvili, jenom se tím skleněným hráškem dívali a všichni Broučkové hnedlinko věděli, co chtějí, a jeden přes druhého horem pádem vysvětlovali a vyprávěli, a Janinka už byla s cizími Verunky jedna ruka a pořád se smála, a maminka se tomu tak nějak divně usmívala, jako kdyby ji bolela nožička. Brouček moc nerozuměl, o čem je řeč. Pochopil jenom, že invalidní Brouček ze Střemchy s tatínkem a kmotříčkem cizím Verunkům vykládají, co vlastně mají Broučci na práci, jak svítí ve velké zahradě u velikánského domu, kde se asi zrovna teď prochází ten krásný voják, červený kabátek se zlatým límcem a krásný palaš po boku, a provádí tu velkou silnou paní s kaštanovými kadeřemi kolem kašny, kde je kamenný lev, co pořád plije vodu, a o velikánském hajném se širokým kloboukem, a cizí Verunkové si na tom mysleli, ani říkat to nemuseli, že Broučkové z Paseky pod Kapradím jsou primitivní populace v epoše vzniku animisticko-fetišistických představ, a že si už zřejmě vytvořili svá rodová a snad i kmenová božstva. Jeden z Verunků ve stříbrných šatech roztáhl třpitící se křidélka,
opatřená malými trubičkami jako kousky stébel suché trávy, a říkal, že se snad přece jen poletí poohlédnout po tom velkém hajném se širokým kloboukem, který nosí po straně takovou tašku a přes rameno velikánskou pušku, a Janinka ho hezky držela za ruku a říkala, že mu ukáže, co bude chtít. Ale ten druhý hlavní Verunek mu v myšlenkách řekl, aby nebyl labuť a nezdržoval provoz a že se chová, jako by na takové neandrtálce narazili ve vesmíru poprvé. Ale Verunek z křidélky byl neposlušný. Zmáčkl knoflík na levé krovce, z trubiček vyrazily dva modré plamenky a už byl nad nimi a už uháněl kolem vřesu a mezi kapradím tak rychle, že by mu ani střízlivý tatínek nestačil. Natož Janinka, ta jenom povyskočila, zatřepetala křídly a zase je složila. A teď se pro změnu tvářila ona, jako kdyby ji bolela nožička. A maminka byla spokojená, i když Jíšku bylo cítit z naší chaloupky pod Jalovcem až sem. První Verunek se zeptal, jestli máme nějaká domácí zvířata, a Broučkové nevěděli, co to je. Až si Kmotříček vzpomněl na černého Brouka Kovaříka, který provozoval podmezí špeditérství a vozil na kolečku hrách a kroupy a čočku a mouku a krupici a máslo a pro tatínkovi a Kmotříčkovi pánské jízdy sem tam nějaké to zrnko vína. A Verunek si myslel, že jsme ve fázi počínajícího usedlého zemědělství s výraznou složkou sběračsko-loveckou. A Broučkové mu přitakali, protože nikdo nevěděl, co to je. Jen starý Brouček prohodil, že to dávno poznal na mravencích. Potom se vrátil Verunek se stébly trávy, ze kterých šlehaly malé modré ohníčky, a snesl se zase na zem do mechu zrovna vedle Janinky, která se odtáhla, udělala obličej a řekla pch. Chvilku spolu s prvním Verunkem mysleli. Žádného hajného nenašel, to se rozumí, však ho Brouček před chvilinkou viděl. Dveře do chaloupky byly otevřené, na posteli ležel hajný a spál, tak neodstrojený. Puška visela na stěně na hřebíku a na zemi na dlažkách u samotných dveří ležela velikánská zastřelená sova. Jenže to ovšem první Verunek se skleněným hráškem na hlavě nevěděl a posmíval se Verunkovi s ohníčkovými stébly trávy, že je romantik, a posílal ho do háje. Potom si myslel, že klidně mohou v galaktickém katalogu odškrtnout další pitomou planetu a že už do smrti nebude číst žádné imbecilní romány o vyspělých civilizacích ve vesmíru, když prý všude nacházejí jenom samé nanuky. Broučci nevěděli ani, co je to planeta, ani kdo to jsou nanuci, ale byli rádi, když Verunkové nastupovali zpět do vajíčka, protože se nikde nic nehnulo, ani list nezašuměl a lidé pěkně spali. A ty hvězdy svítily a všechno bylo jako dělané pro žluny, které by jediným zobnutím cizí Verunky zprovodili ze světa i s duhovým vajíčkem. A to Broučci v žádném případě nechtěli, protože by pak po pasece byly zbytečné řeči. Než poslední Verunek zavřel dvířka od vajíčka, vystrčil skleněný hrášek a myslel, aby všichni horem pádem utíkali pryč, jinak prý to s nimi špatně dopadne, až vajíčko zase odletí do nebe k Pánu Bohu. Broučkové poslechli, protože poslušnost měli v krvi a o ničem jiném se vlastně ani nebavili. Jen Brouček byl jako obvykle neposlušný a schoval se pod lístek Petrklíče, aby ten zázrak viděl co nejlépe. Kdyby tak byl neposlušný Brouček nechal lva plíjícího vodu lvem, kdyby se byl nestaral o dva chuligány, z nichž ten větší měl vlásky jasně kaštanové a ten menší krásně bílé.
Kdyby byl poslouchal pána, který vystupoval na lešeníčko ve velkém domě, kde od stropu visely tři velikánské svícny a krásně svítily. Snad by se byl příležitostně dozvěděl o panu Lotovi, který v téže chvíli na svou neposlušnost rovněž doplatil. Nedbal výstrahy dvou andělů, ba dokonce připustil, aby jim sodomští playboyové hromadně předkládali nemravné návrhy. Neuprchl včas do hor a zlo jim proniklo a zahubilo jej. O tom všem neměl chudák Brouček ani ponětí. A tak se radoval, když se vajíčko s cizími verunky celičké rozzářilo, když po něm počaly přebíhat rudé a oranžové, modré a zelené pruhy i takové barvy, že je Brouček ani pojmenovat neuměl. Potom se vajíčko pozdvihlo, Broučka oslepilo světlo ostré jako blesk, ucítil na celém těle pálení a bolest a milý Brouček se dal do pláče. Zářící vajíčko bylo v té chvíli už někde docela jinde, v mimoprostoru, klouzalo po ostří času z minulosti do budoucnosti a Verunek se skleněným hráškem na hlavě právě dokončoval zprávu o beznadějné zaostalosti tvorstva na třetí planetě hvězdy Slunce, které se sice konfigurací těla i velikostí dosti blíží vybraným a ušlechtilým exemplářům okruhu centrálních světů, jehož inteligenční kvocient je však přímo děsivě nízký, neposkytující naději na nějaké civilizační změny ani v dohlednu galaktického času. Když ozářeného a popáleného Broučka našli pod listem Petrklíče, upadla maminka do obvyklého stavu, vylučujícího účinnou pomoc. Lomila toliko rukama a opakovala. Ach, on snad byl přece neposlušný. Ach, on snad byl přece neposlušný. A tak dále, da capo al fine. Za to Janinka, jako většina žen její profese rázná, věcná a soucitná, už tu byla. Už měla dvě lahvičky sebou, tu jednu s olejem, tu druhou s vínem. Zatímco maminka vřískala, Janinka Broučka stříkala rosou a olejem, což sice nemělo samo o sobě vůbec žádný léčebný smysl, ale Broučka ta péče přece jen potěšila. V příslušném čase pojal Brouček za manželku Berušku. Protože byla taková silná a krásná, když stála u ohniště a vařila brambůrky. Celá červená až hořela. Buď že jí plamen do obličeje sálal, a nebo že byla v rozpacích. Brouček brambůrky rád a na polívčičky se už nemohl ani podívat. Z jejich manželství vzešel Broučíček, Broučičínek, Janoušek, Janinek a Svatojánek. Vesměs díky ozáření otcovských zárodečných buněk nějakým způsobem tělesně postiženi. Berušce vystříkly nervy definitivně, když povila dva posledně jmenované Broučky, Janinka a Svatojánka, co by siamská dvojčata. Oznámila Broučkovi, že ho má právě dost. Že zřejmě opravdu nebyl dostatečně poslušný a teď za to piká, což byla ostatně pravda. Pak zbalila do uzlíčku jiskřičku másla, trochu mouky a rodinné úspory a odešla za fešným mladým Broučkem ze Střemchy.